Tak jo, tak vole, no. Tak jdeme na to. Letím proti času a proti prostoru. Cítím, jak mládnu, jak se zmenšuju. Když něco končí, nebo když začíná. Člověk to vnímá stejnýma očima. Jsem tu podruhý, je to jiný, lepší než poprvý. Má to být skutečnost a nebo zdání, tohle je recyklace, opakování, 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 opakování. Ty jsi moje matka moudrosti. Na první pohled ale zdá se mi, že už po několikátý jsem tady na zemi. Běžíme dopředu a nebo nazpátek. Je tohle konec nebo jen začátek? Kdyby mi někdo pomocnou ruku podal, kdyby mi někdo pomocnou ruku podal, kdyby mi někdo pomocnou ruku podal, já bych se ještě aspoň jednou